Vážení televizní diváci, Hnutí město lidem vám do příštího roku přeje jen to nejlepší, abyste se měli kde koupat v létě, aby už nebyla prasklá vanna na letním koupališti, abyste měli konečně spravené Orlovské náměstí 28. října, aby vás paní místostarostky nezlobili a konali pro vás jenom to nejlepší, aby v Orlové konečně bylo líp, aby se nekradlo a aby poslanci bydleli tam, kde mají napsané trvalé bydliště.